Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer, Jeníku. Dobrý večer, vítám vás ve Slaném. Dámy a pánové, někteří z vás možná nevědí, že město Slaný slaví význačné výročí. 700 let svého trvání. V roce 1295 bylo povýšeno na královské město. Tehdy ovšem panovník netušil, že po letech se zde budou scházet zpěváci, herci, kumštíři, komedianti, by bavili vás tady v sále i vás doma u televizních obrazovek. Ano, dámy a pánové, začíná 18. pokračování Šance. Děkuji vám, to stačí. Jsou před námi dovolené, jsou před námi prázdniny. Za pár dní opustíme své útulné domy a domečky, abychom se odstěhovali na neméně útulné chaty a chatičky. Ovšem jsou mezi námi i tací, kteří hodí na záda ruksak nebo usárnu, batoh, do ruky čapnou kytaru a vyrazí do přírody, aby tam objevovali poslední zbytky hlubokých hvozdů. Mezi ně patří určitě Honza Vyčítal a jeho Greenhorni. A my budeme lózovat. Mirečku, přivez lózovací zařízení. Dobrý večer. Mirek Vladyka. Pojď se s tím robátkem, pojď. Tady v kočárku jsou ti, kteří správně odpověděli na tři otázky Agrobanky. Na otázku číslo 1 zaškrtli odpověď C. Na otázku číslo 2 odpověď A. A na otázku číslo 3 odpověď C. My teď vylosujeme tři výherce vkladových listů v hodnotě 10 000 korun českých. Pepo, pusť se do toho. Já to můžu dělat, protože já bez brýlí nevidím, takže mě nemusíte podezřívat, že bych tady měl narafičený lístečky, který chci vytáhnout. Já mám některý tadyhle takhle třeba. Prvním výhercem se stává El Macháček v Setín. A druhý... Pojď sem lístečku. Druhým výhercem se stává Renata Busková pod Bořany. Tak. Třetím výhercem bude... Jan Poctivý. Je to Jan Poctivý. Kratochvílová Lída, Veselé nad Moravou. Tak. A teď jak dopadla minulá šance. V kategorii kuriozit se vám nejvíc líbil pan Milan Peloušek a pejsek Gira. V kategorii pěveckých dvojic se vám nejvíc líbila Marcela Holanová a Dalibor Janda. A v kategorii domácí video to byl papoušek Krištof manželů Pechalových. No a z mých hostů to byla Eva Urbanová a Ladislav Křížek a jejich Fantom opery.
No. A teď se Mirečku pochlub, co jsi připravil za kuriozity. No, Pepo, říká se, že když dva dělají totéž, není to totéž. No, to není nic novýho. No, ale existují výjimky. My jsme tady v minulém pořadu měli pana Pelouška a jeho pejska Giru, kokršpaněla Fenku, která reagovala přesně pouze na jednu jedinou znělku. A teď si představ, že existuje ještě jeden pejsek, ale taky kokršpaněl, taky Fenka, která reaguje absolutně stejně. Já vás o tom hned přesvědčím, já jsem pozval obě dvě Fenky. Přichází pan Milan Peloušek a jeho pejsek Gira a paní Ivana Vyskočilová a její Fenka Sandy. Paní Vyskočilová jednou přišla domů a syn jí povídá, maminko, posaď se, já ti pustím něco pěkného, to budeš koukat. Pustili naši minulou šanci. Paní Vyskočilová koukala a najednou povídá, je, dí, to je naše Sandy. A syn povídá, ne, to není Sandy, to je Gira. Paní Vyskočilová nám napsala a díky tomu uvidíte psí duo. Já poprosím o znělku. Tedy vaše děti se mají, ty nemůžou prošvihnout žádný večerníček. No. Tak. Mirečku, jsi šikovnej. A druhá kuriozita? No počkej, druhou kuriozitu si slíbil přivést ty a že budu překvapenej. Ahoj. Pojď mi něco, pustíme ještě, pojď. Druhou kuriozitu jsem skutečně připravil já pro tebe a myslím si, že se budeš, Mirku, skutečně divit. No to jsi mi slíbil, že prý budu mrkat. Přijdeš si na svý, budeš mrkat. Mrkat, to jsem zvědavý. Přichází pan Milan Celábek. Mě tak něco nepřekvapí. Ahoj, pan. Ahoj. Já se těším, ale na co? No to ti neprozradíme. Dáme židličku. Tak pojď, židličku. Pojď, dopřed, co furt couváš? Pojď, neboj se, diváku. Tak, já se budu sundej dívat. Si sáčko. Pro. Jo. Sundej si sáčko. To smím? Kdybychom rádi... Já nepohoršil. Vyhrň si rukáv. Vy přijdete na svý. Co budeme prát, jo, nebo? Co? Ne, věřím, že ne. Posaď se. Už můžem? Vedni si ten rukávek, vejš. Mila, nemůžeš. Já nevěřím, to neudělá. Ty dávajte pozor. No počkej, ne. Bojí. Já mám srandu rád, ale blbost nepodporuju, to ne. No, my jsme na to byli trošičku, Mirečku, připravení, že asi cukneš. Proto jsme pozvali Martina. Martine, pojď k nám, prosím tě. Počkej to. Pojď. A teď dávej pozor, čemu jsi uniknul. Dějte se. Pojď mi pomoct, tak. Zavři si oči. Chcete si stáhnout? Spíš hlubokým spát. Musím až stále hlouběji a hlouběji. Do hlubokého hypnotického spátku nejlepší, tak.
No, Kaino, začíná to znecitlivovat. Necitlivé, necítíš nic, je to necitlivé, necítíš nic. Ruka je studená, těžká, těžká. Nic není už cítit, necítíš vůbec nic, je to perfektní. Stále jdeš hlouběji a hlouběji, hlouběji a hlouběji. Už vůbec necítíš. Jak se ti to líbí? No. Tomu si uniknul. Žádné obvazy, žádné fáče, žádná krev. Teda, jak to bolí? Je to perfektní. Děkujeme, Martin, Jan Salábek. Sedni si. Co? Sedni si. Sundej si sáčko. To jsem myslel vážně, že bych tohle já měl dělat, jo? Mirku, nezlobte se, já se urážím, odcházím. Nemyslel jsem to vážně, ale těšil jsem se. Než uvedu první pěveckou dvojici, musíme se vrátit asi tak o 20 let zpět. Vzpomínáte si, že tak v 70. letech se tady v divadle točil pořad Karel Gott ve Slaném. A po jeho boku jste viděli dvě krásné, roztomilé dívenky, které kromě toho, že uměly jako je to šaša, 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 což zpívali s ním ve zboru šašanmu, oh baby, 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 a tak. Krom toho jsou i vynikající solistky. No, a po čase se sešli, vrátili se na místo činu, a já je teď poprosím, aby nám zaspívali. Je to Jitka Zelenková a Jana Kociánová. Zíváš-li nudou a znouzedeš spát, nevíš kam jít, kam dál. Navštiv ten známý kabaret z roku, kdy swing byl král. Z dvoch bělých pijan tam znie černý blues a solo tam já dnes mám. Tak nájsť tu správnu sám zkus a rýchlo vstupí ráč. Tam najdeš stůl, kde nejsi sám. Tam pálí bez přestání a ten program k popukání skončíš tam s nudou a začneš se smát, ať tančí a zpívá. Nádhera, krása.
Ovšem, dámy, vy to asi víte, že na každou pěveckou dvojici máme připravený o nějakýho kulišáka, nějakou hru, ale prosím o posečkání. Ještě předtím bych vás požádal, jestli mohu, o některou z těch písniček, které jste zpívali tady, ve Slaném. Tady, přímo tady, tady na tom jevišti, tady. Už jde hacienda spát a kraj se zpívá. Píseň na rozloučenou už vítr zpívá. Z kaple začnou znít a v stínu stromů nechce milencům se jít, tak zajít domů. Nocí svítí, snad láska milenců je rozdíhá. A měsíc haví kraj do bledých sítí, však proč ve chvíli nejhezčí vždy čas tak ubíhá. Celá hacienda spí a zvon se stiší, jenom milenci však dál tu píseň slyší. Milé dámy, děkuji vám zatím, buďte na klasky, posaďte se, neopouštějte na jevišti, vyberte si některou z vám určených židlí. Teď ohlásím druhou pěveckou dvojici, je to Karel Černoch a Maria Rotrová. Ale ještě předtím, než je ohlásím, můžu nějaký drb? Jitko, víš o tom, že Karel Černoch, než začal zpívat, možná byl slavný, že byl rekvizitářem na Barrandově? Tak to nevím. Nevíš? Víte to někdo? Viděl to někdo? Karel Černoch byl rekvizitářem na Barrandově. A představte si, jeli jednou točit film na Slovensko do hor v zimě. Co to mohlo být? Slovenský národní povstání, pochopitelně. A teď tam přijeli, on měl pomocníka, to bylo taky pěkný trdlo. To není slyšet dozadu. A přijeli tam a tam si je pozval pan režisér a říkal, tak hoši, mám pro vás úkol. Nahoře, v horách jsou partizáni přichystaní, že? Tady ze zdola přijedou tanky a obrněný transportéry plný Němců a tady se odehraje bitva. Já mám připravený 4 kamery a potřebuju, až ty tanky sem vjedou, aby najeli na miny a to, aby explodovalo. Ale žádný pšouky, pánové, jo, to musí být petardy, to musí být rány. Hoši, rekvizitáři, pozor na to, jinak to platíte. Jinak platíte celý natáčení, protože já vás upozorňuji, že my to tady rozrajtujeme a budeme muset čekat znova na sníh. Odešel a oni dali hlavy dohromady a říkají, no a co teď budeme dělat, co s tím? A šli za pyrotechnikem a tam říká, kluci, já vám pomůžu, samozřejmě, já vám tam dám rozbušky, k tomu vám dám dráty, abyste potom našli, kde ta rozbuška je, no a vy musíte sehnat něco, čím to zasypete. A oni vymysleli geniální věc, saze. A teď se neví, jestli to byl Karel Černoch nebo ten pomocník, kdo to vymyslel. Ale každopádně je to geniální nápad v saze a vzali sáňky a rup do vesnice a tam za těma babkama a kupovali saze. Ty babky měly pocit, že zešíjeli, co ty čehůni nekoupí všechno. Saze, skadze, saze. Tak sazok vymetali komína, dávali jim to do pytlů, kluci to platili hotově, přivezli saze, našli ty dráty, tak tam dali lopatku sazí, zahrabali a ten pomocníka, on říkal petardy. Velký, on říkal, co to je velká petarda? Dáme 2 lopatky, dali 2 lopatky.
možná málo, 3 lopatky, zahrnuli to, tam dali 2, tam dali 4, přichystáno, nahlásili panu režisérovi, tam měl radost, říkal, tak jdeme na to, kameramani připravený, partizáni už nahoře, ty už se rozsvičovali, hurá, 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 to zkoušeli i ve štyrhlase, hurá, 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 velitel to byl jako i sbormistr. No měli to krásně udělaný, Němci dole to vybrali v těch vesnicích největší kretény. No jo, no to byla taková divná vesnice, tam sehnali celou rotu. A teď měli ty německý uniformy, ty helmy na hlavě, no, vyděšený. To jim nemusel nikdo přikázat. Oni věděli, jak ta bitva má dopadnout. Takže připraveno, pánové, kamera, klap, jedeme. Teď se rozjeli tanky, ze zora partizáni, hurá, javrda, samopalí, ty tanky najeli na první minu rána, jak v kamenolomu vylítli saze, na 5 metrů nebylo vidět. A oni jeli dál, samozřejmě, nikdo nedal pokyn zastavit, jeli dál, další mina, během několika vteřin to údolí bylo zavalený, tam neviděl nikdo, do toho vlítli partizáni, kteří ztratili orientaci okamžitě. Němci vyskákali z transportéru a teď se poznávali podle vejložek. To je první film, kde se Němci objímali s partizánama. O Marii Rotrové vám neřeknu nic, žádnej dr, protože to je dáma, to si nemůžu lajznout. Takže Marie Rotrová a Karel Černoch. Se stmívá a tiše krápe, tak co je ti teď platné o sluných ránech snít? Proč se mi směješ a říkáš, že jsem blázen, i blázen touží, i blázen snad touží, i blázen touží žít líp. Život není bezbolestný, jen blázen si žádá víc, jen víc, než může mít. Ale já si jen žádám tvůj úsměv a trochu štěstí. I blázen touží, i blázen snad touží, i blázen touží žít líp. Vím, je to možná tak trochu i má vina, že ti víc neumím dát. Jednou se vzbudím úplně jiná, zatím mě prosím, měj rád, jaká jsem. Někdy se trápím, tak jako každý, život mě míjí. Takových nás je víc. Ale já jsem jen já a žiju jenom jednou. I blázen snad touží. I ten blázen snad touží, tak jako já. I blázen touží. To bylo výborný. To že jo, že jsem nezapomněl nic. Ne. Jsem rád. Nezapomněl. Já bych nerad zkreslil tu situaci. Ne. Ono to vlastně ani nejde. Ne, to nejde.
To, že na vás čeká Kulišák, to víte. Máme tady 4 výborné zpěváky, uděláme tento výstup dohromady, jestli vás můžu požádat. Dámy, pojďte k nám. Prosím, Milana Celápka. Milane, pojď k nám, taky pojďte dopředu, tady udělejte řadu takhle. Milane, zde ti předávám neporušený pěvecký kvartet a ty si vyber vhodné médium. Kolik si můžu vybrat? Máme 4, no víc jich nevemeš. Ano. Ano. To se takhle jednoduše poznal? Sakra, to mohlo být ve škole jednoduchý. Ven. Takže. Tyto dvě. Dáme židličky. Marie, Karle, prosím vás, buďte tak laskaví. Pojďte nám pomoct. Pojďte takhle za židličky dozadu. Karle, dělej záchranu tady. Já budu pomáhat Marii. Tak, zavřete si oči. Povolte se. A teď budete usínat. Tak, zavřete si oči, povolte se a budete usínat hlubokým spánkem. Spíte hlubokým spánkem, tak hlubokým spánkem. Stále usínáte hlouběji a hlouběji s každým výdechem. Spíte hlouběji a hlouběji. A přichystáme pro ně něco dobrého? Poprosím o jablíčko. Sladké jablíčko dostanete. Hrozně dobré sladké jablíčko. Tak, vyberte si krásné, žluté, výborné jablíčko. Hrozně dobré. Tak, a zakousněte se do něj. Je báječný, skvělý. I vám dám skvělý jablíčko. Sladký, výborný jablíčko. Vemte a jeste. Vemte a jeste, tak. Děkuji. Výborný, je šťavnatý, je sladký, je báječný. Tak, ano. Skvělý, výborný. Ano. Chceš, aby tě nechali taky? Já vidím. Tak, děkuju, výborně. Dáte mi to? Nebo ne? Ta má ohryzek ještě. Tak, děkuju. Děkuju. Tak, ano. Tak, povolte si ruce. Úplně si povolte ruce. Tak, jablíčko bylo výborný, sladký. Budete se cítit celý večer nádherně, skvěle, bezvaně. Pomalu se oči otvírají, oči se pomalu otvírají a vracíte se zpátky. Tak, výborně. Jedli jste skvělé jablíčko, chutnalo vám, bylo sladké? Výborné, že jo? Dobrá. Poznala jste druh? Něco mezi Jonatánkou a... Ano. Dámy, já vám navrhnu, vy byste měli na dovolenou došetat. Jitka Zelenková, Jana Kociánová, Marie Rotrová, Karel Černoch, Milan Celábek. Mě to připomíná tu příhodu, jak jsme byli teď na zájezdě a já jsem šel do krámu koupit nějaký ovoce a tam byla taková babka, a říkám, tady máte jablíčka, krásný jablíčka, to doma odevřela pytlik padavek. Je před námi kategorie, nemusíte tlouskat všemu, je před námi kategorie domácí video, vámi velice oblíbená. A první snímek samozřejmě o čem? O zvířátkách. Ten snímek poslala paní Věra Kouříková a jmenuje se Frajer s hřebenem. Co, na koho štěkáš? Na koho štěkáš? Kde u tebe frajer s hřebenem, ale? Kde u tebe frajer s hřebenem? Co si to dovoluje, čemuče? Hele, sype se odsaď, sype se... Co je? No jeď, hele.
Hele, nemám náladu. Co by mne? Co děláš, člověče? Ty jsi šíl nebo co? Je to možný, máš dvě uvody. No podívej se, ty. On mu povolí obojek a hele. Je to možný tohle? To je šílenství. Teda dámy, co? Viděli jste to? Viděli jste to? To jsem ho protáhnul, co? Máli kumštýř něčeho v životě dosáhnout, musí začít v raném věku. Já jsem jako kluk se svýma kamarádama mimo jiné založil Big Beatovou kapelu. Tři akordy jsme znali a hráli jsme, pane. Jo, já jsem textoval. Anglicky neznajíce jsem textoval anglické písničky. Twistigen, waki hula de shamon. Twistigen, waki hula hula de. Opravdu. No tenkrát nebyli k dispozici zesilovače maršály a za námi nejezdili celý nákladňáky s aparaturou Depak, jsme používali tatínkovo rádio, si vzpomínáte? Dokonce jeden z mých kamarádů si vyrobil elektrickou kytaru. Toho fascinovalo, protože se hrálo na elektrický kytary, my měli jenom ty obyčejný španělky. On přišel na zkoušku, na té nejtenčí a nejsilnější struně měl připevněný dráty. A bez varování to šoupnul do zásuvky a začal hrát. To byla jízda. Hele, ten hrál, ten se svíjel, to bylo neuvěřitelný. My jsme říkali, takhle se má dělat Big B, to je ono. On se nemohl pustit hmatníku. To my jsme netušili, že on má v žílách 220 a my máme v odpětí. Podívejte se na snímek, který poslal pan Martin Malkus a my jsme k tomu přidali záběry z příspěvku Pavla Brejly. A nazvali jsme ho To je nářez. Mají nás okoukaný. Teď se pojďte podívat, co se přihodilo dětskému pěveckému sboru Kalinka z Liberce. To stojí za to. Ten snímek poslal pan Přemysl Kovář a jmenuje se Proč já se učila noty. Dáma musela zažít strašný chvíle. Ale já jsem slyšel vyprávět o dětském pěveckém sboru. Měli slavnostní vystoupení někde v divadle, plný divadlo lidí tam seděli, bylo to dřív, takže seděli v první řádky vyznamenění. Měli medaily, tak měli vyznamenění. Tadyhle kovovou hruď. A zbor přichystaný a pan zbormistr měl hrůzu z toho, aby děti nezačaly falešně zpívat, aby nedošlo k nějaký chybě. A tak se domluvil se svým kolegou, učitelem zpěvu a poslal, aby se postavil ze zádu za ten pěvecký sbor a udal jim tón, aby se děti mohly vyladit.
A teď se stalo to, co nikdo nemohl předpokládat. Vedle byla šatna, kde se chystali umělci na vystoupení, dámy si lepily řasy a najednou začala blikat žárovka. Mrcha jedna. Pom, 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 pom. Teď už oni řasy lepili jinam, tak poprosili někoho, aby byl tak laskav a tu žárovku utáhnul. A nějaký šikovný člověk si tam dal židli, vyhopře ke stropu, stach na tu žárovku a neuvědomil si, že ona žhne už od rána, že je rozpálená jak trajfusák na ní. Vypísknul, děti slyšeli tón, vyladili se na něj, zbormistr máchnul a začalo, přátelé, co tam se odehrávalo v tom divadle. V partituře ty tóny, které byly napsané jako nízké tóny, v tu chvilku byly vysokými. A ty vysoké se dostávají do oblasti ultrazvuku. Zbor kvičel na jevišti neuvěřitelným způsobem, ale dospíval. Zavřela se opona, omdlel pan učitel, po něm se kácel zbormistr a už tam byla deputace diváků, třáslým rukama, oni leželi třáslým rukama. Výborný, výborný to bylo, výborný, my tu skladbu známe, ale takhle vysoko zaspívanou jsme ještě neslyšeli. Takže video je za námi a mě dovolte, abych přivítal své prvé hosty. Je to cymbálová muzika Réva. Zavisoko,
Já to vystoupení Révy beru jako další důkaz toho, že Beatles někdy museli navštívit Moravu. Ale teď konečně nastala ta chvíle, abych vám představil Milana Calápka. Milan je léčitelem, je to jogín, cestoval ku světa, mimo jiné byl na Filipinách. Prosím tě, teď tě tady mám a teď mi neunikneš. Teď se chci dozvědět tvůj názor. My se neustále přeme v divadle s Jirkou Fajtem o to, jestli je možné, aby ti filipiničtí léčitelé rukou pronikli člověku do těla, opravili tam, co je chybného, nebo si to vzali na světlo, když tam nevidějí, pak ten orgán vrátili do těla, vzali gázu, utřeli krev a na těle není jizva. Je to možný nebo není to možný? Neviděl jsi to náhodou? Byl jsem tam asi 5 let, viděl jsem možná 1000 těch takzvaných duchovních operací. Myslím si, že tam jde o jiný model než náš, že tam nejde vůbec o to, zda ta operace je skutečná nebo není. Tím nepopírám, že by řada z nich nebyla skutečných. To, co jsme viděli třeba na Nově, tak to byl trik samozřejmě. Ale o to nejde. Jde o to, aby nějakým způsobem jsme pohli vrozené zdraví v nás, aby začalo pracovat a určitý problém vyřešilo. O to jde. Čekaj, jestli ti dobře rozumím, tak jsi to nevyloučil. Já jsem nevyloučil ani trik, ani pravdu. Někdy jde o trik a dokonce i s tím trikem se může podařit, že velice těžce nemocný pacient se uzdraví. Jsem se dostal hodně daleko. Ale já ti můžu říct svoji zkušenost, kdy třeba Blanche mě na dálku asi tak na 0,5 metru, ještě přes ruku jedné dívky, rozřízl nohu, aniž by se dotkli mé nohy, asi tak z takové vzdálenosti, že tady normálně byla rána jako skalpelem nebo žiletkou, tekla krev, 14 dní to trvalo, než úplně se zacelila a jizva zmizela. No to, co Milan bude předvádět, skutečně není podfuk, není to trik. To vám tedy velice hravě dokážu. Podívejte, to, co tady před vámi je, to nemusím představovat, to jsou rozmlácené láhve od piva, protože my Češi neradi něčemu jen tak věříme, tady máte střepy. Prosím, můžete si ho nechat, jich máme hodně. Klidně nechte kolovat a podívejte se, že jsou to skutečně střepy, že to není žádná hmota, která by vypadala jako sklo. No už nemá nikdo zájem, to si každý může doma rozmlátit láhev a podívat se. Milan, po tomhle tom, že já nevím, jak bych tě ušetřil, že bych si ty dva nechal, bude chodit. Nechceš to zkusit taky? Napřed jehlu by do mě vpálili. To je úžasný. Prosím tě, a kdybych já si doma rozmlátil láhve a Zul se přejduje. Přejdeš, já ti ukážu. Tak proč já mám každou chvilku něco vražený o mnoze, ne? Já ti ukážu jak. Hezky nám to chřupe pod nohama. To je neuvěřitelný. Si oklepe nožičku a je to... Jak je tohle možný? A to pořád nic není. Nebo nic není. Já bych ti nejradši trošku skla ubral, no.
Hezky se protáhnula je to. Pojďte sem, pánové. Teď poprosím vás, kolik váží ten betonový kvádr? 120 kg. Možná víc. Chce to někdo zkusit? Věřte mi, že skutečně asi ta váha odpovídá. Prosím. Já už to mám vražený v ruce. Nezničitelný Milan Salávek. Hřbety kopců hladí zapoceným sklem, na rádiu ladím noční country jam. V autě se mnou sedí lásky, co jsem měl, když se čas naplnil, tak já zas jinam jel. Poznal jsem jí tak z léta a plná byla snů. Po ní zůstala mi věta, buď můj medvídek půl. Tu lásku v měkkých kopcích už podzim nepoznal, a tak na ní vzpomínám, když projíždím tu vdál. Hřbety kopců hladí zapoceným sklem, na rádiu hladím noční country jam. V autě se mnou sedí lásky, co jsem měl, když se čas naplnil, tak já zas jinam jel. Holku jsem měl z té obce, když doprava bys jel, to dosvědčí mi kopce, já žárlit neuměl. Já poslední to zjistil a v tichosti to bral, že se čas naplnil a táhnu jsem zas dál. A teď z Dunajeviše stále hosty šance Zdenka Izera a Marka Dobrodinského. Čágo bágo a čágo belo, takhle jsme se loučili minulý týden. Tenhle ten opravdu utek jako helbik před brňákem. Ale je tady první místo, první písnička.
Tahle písnička mě vždycky brala jako šlak. Kdeže nám to zaspívá? Já bych ji ráda věnovala mému kamarádovi. Já mu říkám Mento, jmenuje se Radek Jon. Písničku nám zaspívá George Michael a Elton John. Ale bomba, co? No ale je tady divoká karta, tudíž druhá písnička a s ní jeden fantastický kolík. Je to opravdu showman, strašně moc kouří, ne teda trávu, ale doutníky. Pepi Klaufer, i když zrovna od něj bych se nerada dozvěděla ta, co zpívá ve své písnice. Takže divoká karta číslo 2, s Bohem lásko, já jedu dál. Should I dance a náklad za sebou? Je můj svět, který někdo zmapoval.
svět ty léků skoupí, neperdy s Bohem lásku, já jedu dál. Plnou nádrž, kamaráde. Je tady někde telefon? Haló, haló, to jsi ty, láska? Čeho? Musíš víc nahlas, tady je hovno slyšet. Ne, stojím na Rezvadově, takže dneska asi nepřijedu. Tak s Bohem, láska, já jedu dál. Jo, no, tak ty mě taky. Hrgo, to jsou silný hovana. S Bohem, lásku, já jedu dál. S Bohem, lásku, já jedu dál. Tak s Bohem, lásku. Že to dneska vyhrál, světe div se, na půl opera. Americká muzika tady už dneska byla, ale teď tady bude jeden pravej, nefalšovaný Černoch. Fakt, Karel Černoch. A s ním světe známý terorista, teda jsem blbá, tenorista, Petr Dvorský a jejich duet Láska prý. Takže pro dnešek všechno jasný, to nejasný na příští týden, takže čága vága šílenci. Vážení přátelé, dnešní šance končí. Ovšem, pokud s námi chcete hrát, tak si v pondělí kupte Mladou frontu dnes nebo Týdenní televize, tam najdete kupon soutěžní, ten vystřihnete, vyplníte.
Správně odpovíte na 3 otázky agrobanky, do jednotlivých kolonek napíšete, kdo se vám nejvíce líbil v jednotlivých kategoriích, odešlete na adresu Česká televize Kavčí hory Praha 4, dostanete tím pádem do slosování a v příštím pořadu šance 3 z vás vylosujeme a ti obdrží od agrobanky vkladové listy na 10 000 korun. Dámy a pánové, posílejte nám svá videa, posílejte nám své kuriozity, protože i vy máte šanci. A teď malá rekapitulace. Kategorie kuriozit, Milan Piloušek a Gira, Ivana Vyskočilová a Sandy. Viděli jste propíchnutí ruky Martina Valenty. Kategorie pěveckých dvojic. Jitka Zelenková a Jana Kociánová. Marie Rotrová a Karel Černoch. Kategorie domácí video. Věra Kouříková nám poslala snímek Frajer s hřebenem. Martin Malkus a Pavel Brejla, to je nářez. A Přemysl Kovář, proč jsem se učila noty. Mými hosty dnes byly cymbálová muzika Réva, Milan Celábek, Zdenek Izer a Marek Dobrodinský. Hráli a zpívali vám Greenhorni s Honzou Vyčítalem. A nemohl chybět pochopitelně Mirek Vladika. A Pepa Dvořák.